Děkuju. Dobrý den, já se jmenuji Souček, jsem tady za Společnost pro zahradní a krynářskou tvorbu, jak už říkala paní inženýrka Klemencová, ale ta druhá část toho sdělení byla poměrně chybná. O těch alejích v Kamenici vám povím zítra na místě, tedy v Kamenici samé. Tenhle ten příspěvek, který tady mám, bude spíš v takové obecné rovině, na závěr s několika konkrétními příklady, obnovy alejí vůbec, jelikož mimo jiné teda jsem taky nějakým způsobem se zabývám projekcí nebo navrhováním obnov různých typů alejí nebo různých prvků zeleně, řekněme, takže ta problematika konkrétní tady na těch slajdech bude o jiných alejích než o té Kamenické, o které si řekneme tedy v terénu. Takže můžeme přikročit k prvnímu slajdu. Je to tak, že v podstatě já se v tom příspěvku věnuju zejména těm alejím stávajícím a jejich postupné nebo celkově a přístupům k jejich obnově, protože se bytostně domnívám, že ve fungující společnosti vysazení nové aleje je v podstatě, jakkoliv nesnižuju tu problematiku, v žádném případě v podstatě věcí bohulibou, krásnou, vysazuje se něco nového a tak dále a de facto, pokud všechno funguje, tak je to věc banální z hlediska té problematiky. U té obnovy toho stávajícího prvku, ať už jakýmkoliv způsobem vždycky, ta obnova je vázána na nějaký současný stav, který může budit a většinou budí nějaké pozitivní a nějaké negativní emoce. Každá ta alej je v podstatě prvek, ke kterému je potřeba přistupovat nějakým individuálním způsobem a je důležité při té obnově brát v úvahu všechny okolní složky, čili zejména ty širší vztahy, jak toho území, tak širší vztahy, který má ten jedinec, ať už je to jedinec jako biotop pro nějaké chráněné živočichy, jako zdroj potravy a tak dále, a nebo jedinec a jeho postavení v celé té aleji, eventuálně v té krajině, v které se nachází. Můžeme dál. Principem základním je, že žádný ten způsob se nedá zcela prefabrikovat a je nutný i třeba na stejném území k několika alejím v tom území přistupovat nějakým způsobem individuálně a to zítra taky nakonec uvidíme v té Kamenici. Z hlediska těch obnovných přístupů jsou možné dva, dynamické a jeden statický, kdy ten dynamický, řekněme, obecně jemnější pro tu veřejnost je ta postupná rekonstrukce těch alejí, která zase může podléhat nějakým zásadám, anebo celková rekonstrukce, ta postupná znamená, že v nějakých segmentech nebo v jednotlivcích některé stromy neperspektivní jsou pokáceny, jiné vysazeny. Ta celková znamená, že se to bere tak říkajíc šmahem a vysadí se nové stromy. Já bych vám řekl, dejte mi to zpátky ještě. Tak, dalším tím přístupem, který je statický, je konzervace z toho stávajícího stavu. To není obnova. To je konzervace stávajícího stavu. Samozřejmě zabezpečení všech těch jedinců tak, aby byly bezpečné, aby měly nějakým způsobem perspektivní. Nicméně ten statický přístup, ta konzervace, vždycky nakonec vede k jednomu z těch přístupů dynamických, tedy k obnově celkové nebo bodové. Ten statický přístup jako něco konzervuje, ale nikdy to nevydrží dlouho. V podstatě je to taková ta naše touha potom, jako aby nám to zůstalo za našeho života, hlavně aby se nic neměnilo, můžeme dál. Těm jednotlivým postupům té rekonstrukce, tedy tak, jak uvažuje ten projektant, který je mnohdy brán za démona a arrogantního člověka, který všechno kácí a tak dále, tak ten jako uvažuje většinou, já a většina mých kolegů a tak dále, uvažuje v tady těch intencích, když k
tomu objektu přistupuje. Zdali bude statický nebo dynamický přístup a potom jaký. Když jsme u té postupné rekonstrukce v tom dynamickém přístupu, tak může být bodová nebo segmentová. Ta bodová znamená, že jedince vysadím za jedince, ten nevhodný pokácím, nevhodný z nějakého důvodu vismajor, že ho pokácím a vysadím nový strom. Pardon. Ta segmentová znamená, že v určitých liniích, v určitých částech té aleje vykácím stromu několik a dosadím stromy jiné. Samozřejmě ta bodová rekonstrukce je přípustná v tom bodě, kdy ten nový strom, ten bod, má mezi těmi stávajícími šanci vůbec přežít. Mnohdy se ta bodová provádí zase v nějaký touze po tom, aby tam zůstalo co nejvíc těch stávajících a je naprosto nevhodná, protože z hlediska kořenový konkurence, světelný konkurence a tak dále, ten jedinec mezi těmi vzrostlými, ten mladý nově vysazený, prostě nemůže obstát. Nemůže a neobstojí z pravidla. Čili zase to je ten individuální přístup, kdy musíte vážit ty místní podmínky. Ta segmentová rekonstrukce je v tomto lepší, ovšem samozřejmě se nám tam můžou vyskytnout další problémy v těch jednotlivých segmentech, a to zejména v návaznosti na tu obnovu, kdy ten prvek ty aleje už nemusí mít takovou vypovídající hodnotu, dejme tomu estetickou, jakou měla ta alej, když byla stejnověká, stejnorodá. A zase na tomhle místě je potřeba říct, že zdaleka všechny aleje nemusí být stejnorodé a stejnověké. Není to zásadní podmínkou jejich života a zase ovšem všechny aleje nemůžou být stejnověké a stejnorodé, protože prostě mají nějaký výraz a vždycky ten konkrétní případ je nutno posuzovat. Nikdy nejde říct ta obecná matrice v tom, že budeme tam dávat různé druhy a budou různě staré, nebo naopak. Jo? Vždycky to musí být konkrétní případ, který uvidíme. Tady máme nějaké výhody těch postupných rekonstrukcí, tak jak jsou napsáno, jak jsou napsány, myslím si, že by bylo nutné číst, můžeme dál. Postupná rekonstrukce bodová. Kdy se k tomu opatření v podstatě přistupuje? To je hrozně důležitý, jako aspoň nějakým způsobem zobecnit. Přistupuje se k němu v tom případě, kdy nejméně polovina těch dřevin nebo méně než polovina těch dřevin je v nějakým špatným stavu. Jak jsem už říkal, dosazují se na jednotlivé místa jedinci většinou stejného druhu, nebo přizpůsobujeme podmínkách v nějaký ty celkový vizity aleje, kterou by člověk měl vždycky na zřeteli, neměl by to opatření dělat jakoby ad hoc. Jo. Zase ty ponechané jedince se snaží, jedna věc je výsadba, druhá věc je samozřejmě ošetření nebo péče o ty jedince ponechané, snažíme se nějak stabilizovat a nějakým způsobem zabezpečit to, aby plnili své funkce na tom místě co nejdéle. Jak je psáno, tak vyšším cílem je vždycky ten obraz zachování toho prvku při té bodové rekonstrukci. To znamená, stejně ovšem v rámci následné péče i ta bodová rekonstrukce vede v nějakém střednědobém horizontu k obměně těch prvků všech. Pokud je tam napsáno 20 až 30 let, je to docela důležitý, protože těch 20 až 30 let za optimálních podmínek růstu ty stromy jsou schopný nějakým způsobem dohnat. Jo? Není to tak, že prostě my si teď budeme říkat, že ten mladý jedinec, který teď vysadíme, nedožene ten 30-letý v jeho obrazu. On ho dožene, my to třeba neuvidíme, který ho sázíme, ale v pohodě ho dožene tak, že ty hmoty budou stejný, bude mít o trošku menší třeba kmen, ale mnohdy ani to ne, to uvidíme zítra na těch konkrétních případech, že vlastně třeba třígenerační álej vysazovaná po tří generace, tak ty stromy dneska jsou 150, 150 a samozřejmě
řekněme, v průměru vypadají velmi podobně a nějakým způsobem ten prvek není rušivý, takže lze to dělat tím bodovým způsobem, pokud je zajištěná ta následná péče o tu alej v tom výhledu, který by měl být v tom projektu řečen, tak to jde velmi dobře a tomu celkovému obrazu to nevadí. Můžeme? Ta postupná segmentová rekonstrukce, která z hlediska těch historických alejí a jejich obnovy, mně osobně se zdá jaksi nejlépe realizovatelná, v podstatě říká to, že určité zvolené segmenty, které jsou nejvíce ve špatném stavu v té aleji, my odstraníme a na jejich místa vysadíme ty stromy nové a samozřejmě v průběhu času ty segmenty měníme tak, aby jsme opět došli během 30, možná 50 let k nějakému cíli celkové obnovy. Samozřejmě ty segmenty nejdou dělat v aleji, kde je 20-30 stromů, ale musí tam být alespoň těch 50-100 jedinců tak, aby to mělo nějaký výraz. Jo. Segment od všech jedincích prostě není segment, to nám nic neřekne. Z hlediska té segmentové rekonstrukce je důležité to, že ty stromy daleko lépe mohou nějakým způsobem růst, nemají tu kořenovou nebo světelnou konkurenci tak vysokou jako u té bodové rekonstrukce a celkově ten výraz té aleje a řekl bych i péče o ty mladé stromy je daleko, daleko jednodušší. Můžeme dále. Celková rekonstrukce, to, když se jaksi ta alej šmahem kácí, a na tomto místě bych řekl, že mnohdy je to nutný, mnohdy je to zcela správný, že se ta alej šmahem kácí. Samozřejmě různé školy říkají různé věci a to jedna z těch manter je, že ty aleje by měly být stejnověké, stejnorodé a tak dále. Opět, v některých místech zcela jistě a nepochybně tomu tak je, ale ve volné krajině u nějaké polní cesty bych řekl, že je to úplně jedno a že skutečně, když se to dělá v nějakým rozumným rozmezí, tak ty stromy se dorostou těch svých hmot a nevadí to. Ovšem v některých místech nelze jinak, buď to z hlediska kompozičního, nebo z hlediska zdravotního stavu těch jedinců, nebo z jiných hledisek, o kterých tady kolegové už dostatečně mluvili přede mnou. Není pravda, že by trvalo 20-30 let, než ta alej plní nějakou funkci. Ta alej plní tu funkci během 5 let, minimálně tu liniovou. A samozřejmě své další funkce postupně nabývá v rámci toho území normálně způsobem jako dorůstání během času. Samozřejmě ty nevýhody jsou zcela jasné z hlediska veřejnosti, z hlediska toho obrazu toho místa, z hlediska toho jedince a toho krátkozrakého uvažování. Samozřejmě ta celková rekonstrukce je velmi obtížná, nicméně někde zcela nutná. Tak můžeme dále. Pak máme ten statický přístup, čili ta konzervace, ta největší zahradnická lobby, že jo, arboristé, která nám říká, že bychom se měli uošetřovat k smrti. A tyka jako na nikoho neútočím a to ošetření je samozřejmě velmi potřebný. Otázka, jestli se nadužívá nebo nenadužívá, otázka, jak to vlastně je. Nicméně vždycky musíme říkat, že ta konzervace je statické řešení, které neřeší problém. Neřeší problém, řeší zachování statusu quo. Což samozřejmě někdy zase je zcela oprávněné a možná i správné, ale vždycky konečným důsledkem té konzervace je nějaký ten dynamický přístup, nějaká obnova. Jo, ta konzervace to nevyřeší navždy. Zpravidla to vyřeší ve střednědobém nebo ve velmi krátkodobém horizontu a je nejdražším opatřením,
oproti těm ostatním možným způsobům. A vždycky skutečně vede k obnově nakonec ta konzervace. To je hrozně důležitý říct. Takže jistě zachovává nějakou rozmanitost přírodní a tak dále, ale má svá velká úskalí. Můžeme dále. To už v podstatě bylo řečeno, jenom ten dynamický postup, to je čas, jo, takže samozřejmě všechno se mění a nějakým způsobem i ta obnova těch alejí by měla být obnovou, ne tou konzervací, ještě můžeme dále. Teďka tady si řekneme pár, ono to je hrozně dlouhý, takže já to hodně krátím, ještě máme 10 minut, no tak to nestihneme, ale to nevadí. Takže několik faktorů ovlivňujících tu obnovu těch alejí, protože něco si můžeme naplánovat, něco si můžeme říci a můžeme si to říci teoreticky, ale potom v té praxi je to ovlivněno dalšími vlivy, které jsou mnohdy limitní. Takže můžeme další slide. Prvním tím faktorem samozřejmě při té obnově z hlediska těch nově vysazovaných dřevin je jejich možné poškození. Čili jsou místa, která prostě to poškození jaksi neprovokují a jsou místa, kde ta dřevina je velmi pravděpodobně tomu poškození dojde. Něčemu se dá zabránit už při projektování, to jsou takové ty věci u té paty těch kmenů, poškození a tak dále. Něčemu se zabránit nedá. A právě možná tam, kde víme, že už ty nové dřeviny z nějakého důvodu nedáme, nebo budou velmi, velmi trpět, je pro mě obhajoba té konzervace toho stávajícího stavu. Jo, ale v jiných místech většinou by to skutečně mělo být v těch dynamických procesech. Můžeme dál, takže poškození by bylo první. Samozřejmě volba sortimentu je zásadní, jak při projektování těch nových věcí, tak při dosadbách nebo péči o ty staré věci, protože už výsadbou nebo už zvolením taxonu můžu tu alej odsoudit tím, že tam napíšu nějaké jméno k tomu, že nikdy nebude fungovat. Třeba u těch habituálních taxonů, kde nejde zvednout podjezdnou výšku a tak dále ve městě. Prostě kulovité javor je naroubovaný 2,50. No, když teda hodně zaplatíme, tak možná 3. Tečka, korunu nezvednu. A dalších x habituálních kultivarů je stejných, čili průjezd větších aut, autobusů, blablabla, není možný. Odsouzen k řezání, odsouzen ke snížení jaksi životnosti. Předem, šmahem, volbou taxonu. Čili samozřejmě zase bychom měli volit ty taxony, kde ten průběžný habitus jde zapěstovat, samozřejmě v tom městském prostředí taxony, které nějakým způsobem, ale nejenom v městském prostředí, i v tom vegetačním doprovodu komunikací, volit ty taxony, které unesou řadu těch vlivů, jako je přehřívání z jedné strany té vozovky, že jo, kdy to tam má 80 stupňů ten asfalt a stromy jsou z jedné strany spálený, který víceméně můžou být tolerantní vůči zasolení a nebo podobným vlivům. Je to na samostatnou přednášku, ta volba toho sortimentu. Do té volby sortimentu samozřejmě patří i jeho provenience. Dneska jako s klidem můžeme říct, že 99% těch dřevin je zcela neznámého, neurčitého původu, protože už s těma semenáčkama ty takhle běhají po té Evropě a nevíme, odkud jsou. Nevíme a díky zadávání těch zakázek veřejných my nemůžeme tu firmu nutit k něčemu. Já jsem tady právě obdivoval pana starostu Šilhéřovic, že jako ty realizátory donutějí, nebo že se s nima dohodnou k tomu, aby si to vzali z jejich školky. Normálně to není možný. Vede to k takovým kuriozním situacím, protože samozřejmě ta školkařina je kšeft jako každý jiný a ty stromy se tam pěstují jako obilí. Jo, kapková závlaha, hnojení, za 3 roky vypadní do světa. Jo, ten strom dostane
ránu hned, jak přijde někam a můžeme se o něj starat, jak chceme, stejně tu ránu dostane. A to je první věc. Druhá věc je, že samozřejmě ta školkařská praxe vybírá kolony nebo kultivary, které dobře rostou, které třeba sami český kmen, aby ekonomicky ušetřili, to znamená, nemuseli ten kmen, dejme tomu, nějakým způsobem čistit mechanicky s nějakýma lidma a tak dále. Většina těch kultivarů, takzvaných habituelních, třeba lip, jo, to je takový moje oblíbený téma, tak dneska se nepěstuje kvůli tomu, že jsou menší. Že jo, všichni víme, že Thylia cordata Green Spire začínala před 10 lety na 9 metrech, no dneska v tom ceníku už má 15, jo, jak nám vyrostla, chudák. No protože to není kultivar, který by byl nějak habituelní. To je klon, který dobře čistí kmen a líp se jim pěstuje. Klasická Thylia cordata, když ji moc hnojej a moc zalejvaj, tak dělá takovýhle obrost, takovýhle větve a jsou z toho ty chlupatý kmeny, který oni těma žabkama tak pracně stříhají a nedá se to použít. Vede to k tomu, že u nás, dejme tomu klasickou semenou linii Thylia cordata, v běžných školkách typu nejmenovaného lídra trhu není možný sehnat v odpovídající kvalitě. Není, neexistuje. Platyfila jo, ale cordata ne. Jsou to jenom kultivary. Ze 99% to, co sázíte, jsou kultivary Thylia cordata. Není to botanický druh. Ne. A nepoznáte to a nedokážete to dál. Já vím. Kontinuita je zajímavá věc. Tady máme příklad, tuším ze Žehušic, to je postupně dosazované aleje, která nějakým způsobem funguje, i když by bývala zasloužila možná o něco lepší péči, nějakým způsobem funguje takže některé stromy jsou dosazovány, jiné zapěstovávány z pařezových výmlatků a ty staré tam jsou a vidíme sami, že to může fungovat za určitých podmínek v nějakým privátním prostoru velmi dobře. Dál. Biodiverzita je důležitá záležitost při obnově těch alejí, ale samozřejmě to, že v nějakém stromě je nějaký brouk, třeba páchní hnědý, nebo roháč, nebo netopy rezavý, tam má zimní kolonii, já nevím co všechno, bydlí tam datel, ještě neznamená vůbec nic. My se musíme koukat na to okolí, protože mnohdy ty jedinci v těch stromech stejně jsou odsouzený k zániku, protože nemají kam přelíst. Osídlujou stromy, které jsou na konci života. Pokud v tom okolí nemáme další vhodné biotopy, které by následovaly po zániku těch biotopů, dejme tomu v té aleji, pokud je nemáme v té krajině, tak sice to můžeme dělat, ale je to takový jednonohý opatření. Jako stejným způsobem bychom se měli starat o ten prvek, který je nositelem toho biotopu, jako o to okolí, v kterém ten biotop můžeme dále vytvořit nebo který ho může následovat. Jo? Pokud se staráme jenom o ten relikt, tak daleko z pravidla nedojdeme. Už by nám měla dorůstat další generace těch dukinových stromů a tak dál. Je to velmi jako sofistikovaná věc. Zase zítra si o tom můžeme popovídat v té kamenici. Tadyhle dole u šípky vidíte takový ty zarážky právě výčínské aleji. Proto, aby tam ten páchní hnědý nějakým způsobem mohl dokončit ten 3letý cyklus toho vývoje a ty překližky jsou tam natlučený, protože to fungovalo jako gigantická krmítka, teda předtím, než tam byli a ti kosové téměř nemohli vzlétnout to tam tak, takže jdeme dál rychle. Působnost celku je hrozně důležitý prvek. Obě ty aleje, které tady vidíme a vypadají nádherně, jsou z hlediska jedinců téměř v havarijním stavu. Jdeme dál. Tohle je taková populární ulice v Praze, jmenuje se Tákurova, já mám 7letý dítě, ty spisy o té ulici jsou velký jako on. Jo, a
Teďka já vás jako chci trošku provokovat, jak jste z té Arniky, víte, paní Klemencová, nevíte, koho jste si pozvala sem, jo. A teďka i Arnika samozřejmě nějakým způsobem v této kauze figurovala. Prosím, ty stromy vypadají takto. Ten celkový pohled tam byl na té fotce předtím, ten je nádherný, ale jedinci jsou takovýto. Samozřejmě, že se 20 let brání tomu, aby tam ta obnova proběhla, krčí se tam nějaké nově vysazené stromy, utlačené těmi stávajícími jedinci ve velmi dobrém stavu, že? A místo toho, aby ten prostor byl celý obnoven nějakým způsobem řádně, tak je to takové směšné. Jdeme dál. Tady jsou už ty konkrétní příklady jenom v rychlosti, co jsme dělali my a jaká s tím byla problematika. První je Valštinská alej v Jičíně, která v podstatě byla řezaným barokním prvkem, je to třetí generace toho barokního prvku a nějakým způsobem podléhala v historii intenzivní údržbě. Ta intenzivní údržba později jako toho zřizovatele nějak přešla a posledních 50-60 let ty stromy nechal růst. Tím, že byly v podstatě 2,5 metru od sebe v řadách a 4 metry napříč ty řady, tak samozřejmě ty koruny sekundární byly nějaký vyvětvený a docházelo k tomu, že se rozlamovaly. Logicky, protože v té krajině holí není nic jiného, kam by ten brouček chudák mohl zalíst, tak je to významným, tak je to Natura 2000, kde teda je páchník hnědej, jaksi v ty áleji. Cílem nebo požadavkem zpočátku bylo to, že bychom to celý mohli vykácet, což by jako rozhodně bylo fajn, ale vlastně to nikdy nešlo a asi by to bylo i zbytečný, čili ta, řekněme, že to nebyla obnova, ale ten zásah spočíval v tom nějakým způsobem navrátit, tady vidíme tu pohlednici historickou a ten nový stav pod tím, teda před rokem, navrátit ty původní hlavy těm stromům a obnovit ten tradiční klasický řez, který tam probíhal jednou za 3 roky. Spolu s tím byla nějaká, můžeme dál, spolu s tím byla, už bude konec, spolu s tím byla nějaká segmentová rekonstrukce, která probíhala za účasti teda těch entomologů. Nakonec se samozřejmě zjistilo, že složitě vybíráme segmenty, ale ten páchník je v každém stromě. Čili ty segmenty by bylo úplně jedno, jak bychom je udělali. A naopak ty entomologové po dohodě s nima jsme udělali to, že v rámci třeba Libosadu nebo dalších okolních ploch jsme očistili perspektivní stromy, dejme tomu od náletu, aby byly osluněný a tak dále, a aby mohli poskytnout ten biotop tomu páchníkovi, aby nebyl jenom v tom reliktu ty áleje, což bylo velmi důležitý. Tady je nějaká jenom bilance jednotlivých řad a jednotlivých kusů v té áleji a co se s tím dělalo, čili takhle by měl asi vypadat ta rozvaha při té obnově. Můžeme dál, už je jich tam jenom 5. Tohle je z průběhu kácení, tam je taková ta roztomilost samozřejmě, že aby ten brouk, aby ten živáček, nemusí to být brouk, jako mohl dobře přelíst, tak vy to nesmíte kácet v zimě, když mrzne. Jo, protože ten brouk netopír, plch chcípne prostě. Jo, takže se to musí dělat za vegetace, což jako budí mnohé pozitivní emoce samozřejmě, ale zase je to prostě tak, je to taková zajímavá věc. Ještě 3. Tady je ta Kurova ulice v Praze, tam se teda ta rekonstrukce nepovedla, status quo trvá, tyto stromy se chrání a ty nové mezi nimi nějak rostou. Ta ulice je dost rušná, parkujou tam ty auta, tady aspoň vidíme, že ty zahradníci dost strašejí v podstatě, když říkají, že někoho může zabít strom, že tady zatím nikoho nezabil. Jo. Jo, tady je nějaká vizualizace, kdy v podstatě po těch 30 letech, kdyby ty stromy dobře rostly, tak to může vypadat tak, jako to vypadá nahoře a může se celý ten prostor nějak upravit a cesty třeba někam povedou na rozdíl od toho stavu teď. Tady vidíme ten pohled dole, ty jednotliví špatní jedinci, velmi špatní jedinci v havarijním stavu, samozřejmě v působnosti celku se ta jejich
havarijnost ztratí a vypadá to poeticky. Člověku by to rvalo srdce, ale když se koukne na ty jednotlivosti, tak vidí, že to jinak nejde. Můžeme dál. Poslední, a tady máme několik těch negativních emocí, prostě, jo, když se ty stromy kácí, tohle bylo v Turnově ve Skálově ulici, kvůli tomu, že v podstatě tam probíhala nějaká celková rekonstrukce, plynofikace, já nevím co, vodovody, kanalizace. Ty stromy většinou byly ve velmi špatném stavu, strhly se tam nějaké pouliční bouře, nicméně po těch bouřích, když opadly a stromy se pokácely, vysadily se nové, ty fotky jsou trošičku blbý, tak samozřejmě ten nový strom ze začátku vypadá tak, jak vypadá, ale v momentě, kdy naroste, tak je to v pohodě a na těch internetových hlasováních dneska ta veřejnost, když vidí nějakou akci a reakci a ta reakce se třeba povede, tak je uchlácholená, ale nejde o to bugit a vrtat se v tom ty negativní emoce, když se to kácí, ale vždycky je dobrý vidět před sebou ten cíl a ten cíl mít a za tím cílem jít a pak jako ten celek může vypadat dobře a samozřejmě za nějaký čas ty stromy budou plnit tu funkci, kterou mají. Já vám děkuji za pozornost, omlouvám se, že jsem překročil ten čas. Dotazy asi tím pádem nebudou. Možná jeden, dva krátké dotazy byly by z fóra k tomuto provokujícímu příspěvku. Jsem se snažil neprovokovat.